A teď mi dovolte, abychom přistoupili k velice důležitému úkolu, a to k vyhlášení mezinárodní výtvarné soutěže Musem. Já tady velice vítám a vážím si toho, že přišli lidé zdaleka, přišli se s námi rozdělit takový zajímavý zážitek a my jsme vlastně odstartovali folklorní festival dětí, abychom poděkovali za jejich práci a za jejich super podporu našeho projektu. Děkujeme vám. Takže já bych teď prosila, kdyby přišla tady Zlatuška Petrášová ze základní umělecké školy Novohradska Lučenec. Ona je z Lučence, takže ze Slovenska tady děti nepřijdou, s paní učitelkou jsem domluvená, takže tyhle ty děti ze Slovenska jenom přečtu. Jan Bezděk, základní umělecká škola Derekova, Nový Jičín. Jestli je přítomný, tak budu ráda, když si přijde k cenu. A abych vám ještě tady dostal diplom a ještě já fotografuji. Tady máš hlavu nahoru. Dobrý. Tak a ještě bych vám chtěla říct, že od letošního roku jsme vymysleli nebo navrhli jsme nový dáreček, že nebudeme dětem kupovat hračky, kterých mají doma určitě strašně moc velkou spoustu a my nevíme, co doma mají, takže jsme se rozhodli, že od dnešního roku jim budeme dávat vždycky hrníček pamětní, aby tam byl letopočet, aby tam byl motiv toho plakátu, aby to byla skutečně připomínka tady toho důležitého a závažného dne. Ano? Takže ještě chvíli pro fotografii. Takže děkuji. Jsme v první kategorii, to je děti od 3 do 6 let. Na třetím místě se umístil Kornel Oravec, základní umělecká škola Lučenec. Čestné uznání v této kategorii dostal Vojtěch Kreisler, základní a mateřská škola Kyjovice, Česká republika. Přejdeme na druhou kategorii. První místo Oldřich Poul, základní umělecká škola Derekova. Jo, počkejte. Ano. Barborku jsme přeskočili, ale to nevadí. To je zvlášť. Takže děkujeme Oldřiškovi za krásnou práci a přejeme mu další úspěchy. Děkujeme taky paní učitelce, mamince, která má výborné výsledky a nádherně s dětmi pracuje. Já bych se ještě krátičce vrátila tady v první kategorii, protože tady vpředu čeká velice napjatě a netrpělivě krásná dívenka Barborka Červená, kterou jsme přeskočili, moc jí omlouvám. A je to z výtvarného kroužku Hankův dům ve Dvoře Králové. Tak, Barborko, děkuji ti. Ještě takhle. Tak je třeba tady hlavní fotograf, to musí mít všechno zdokumentované, takže musíme poslechnout jeho pokyny. Takže děkuji, Barborko, přeju vám šťastnou cestu domů a pozdravte bratře. Druhá kategorie je první místo Oldřich Poul, jak jsme o tom hovořili, druhé místo Bereňáková Klárka. Tak, Klarinko, děkuji. Paní místostarostka, paní asistentka ti předají pozornost malou. Je to pozornost Městského úřadu Příbor a samozřejmě diplom
Dětem dáváme vždycky 2 diplomy, 1 diplom má škola, 1 diplom je pro dítko a 3. samozřejmě zůstane v archivu, protože my už máme 16. ročník a ty děti, které s námi začínaly, tak ty už jsou dávno na vysoké škole nebo jsou maminky, tatínkové a už vychovávají další výtvarníky. 3. místo Benedikt Přádka, základní umělecká škola Zdeňka Buriana, Kopřivnice. Jestli přišel, tak jsme rádi. Benedikt. Tak je vidět, že se musíme ještě nacvičit, co se týče fotografování, dokumentace. Vrchní pan fotograf má připomínky, budeme je respektovat. 6. uznání v této 2. kategorii obsadil Jonáš Holub, základní umělecká škola Zdeňka Buriana. Jestli přijel Jonášek, tak počkáme chvilku. Asi ne, když by náhodou přišel dodatečně, se s ním nevyrovnáme. Jinak další čestné uznání v této 2. kategorii obsadila Hanička Rosová, základní umělecká škola Derekova, Nový Jičín. Hanička se stydí, asi nevím. Takže jestli to od vás někdo přebere ze základní umělecké školy, přeberete prosím vás její cenu? Takže paní učitelka bude tak laskavá a přebere cenu. Děda už to nevydržel? Přejdeme na 3. kategorii. 1. místo v 3. kategorii. Bratříček Oldřicha Vojtěch Poul, základní umělecká škola Derekova. Jak je vidět, tak tam pracují velice intenzivně a práce ze sny se jim daří. Tak. Postavili tak, aby on byl zmoku a i vy zmoku, ale všetci zadkem. Tak, teď jsme to dostali. Asi ho máme, ten zavičí krásný. 2. místo Lucie Březinová, základní škola ČSA ve Frýdku Místku. Tak Lucinka, jestli je tady, tak jí předáme diplom, pokud ne, budeme pokračovat dál. 3. místo v této 3. kategorii Norbert Horváth, základní umělecká škola Lučenec. Takže s paní učitelkami jsme domluveni, že tyhle ty ceny pošleme poštou. 4. kategorie, 1. místo Tereska Havlíňáková z Olomouce. Jestli tady někdo bude zastupit. Takže dcera je v cizině na nějakém jazykovém kurzu, přišel osobně tatínek, já vám blahopřeju. Druhé místo v té 4. kategorii Petr Knobloch, základní umělecká škola Derkova, Nový Jičín. Takže prosíme paní učitelku, už budete laskavá, opět přijde. Je to její úspěch, tak ať se ho vychutná. Takže paní učitelko, děkuji vám za spolupráci. Tak, třetí místo ve 4. kategorii obdrží Miroslav Pavlo, základní umělecká škola Novohradská Lučenec. Vidíte, že i v tom Lučenci s těmi sny dovedou pracovat a mají skvělé výsledky nejenom letos, ale i je to obdivuhodné několik let za sebou.
Čestné uznání v této čtvrté kategorii obdržela Klára Turská, Základní umělecká škola Derkova. Klárinko, děkuji. Vím, že pan Jarno to nemá s tou dokumentací jednoduché. Přijdeme na pátou kategorii. V páté kategorii první místo obsadila Andriana Ferenčová, Základní umělecká škola Lučenec. Druhé místo je Šárka Šiklová, Gymnázium Jateční, Ústí nad Labem. Jestli přišla paní učitelka pedagogička Hana Jará, tak bych byla velice ráda, protože její žáci obdrželi spoustu cen. Bylo by to hezké, když jsme se spolu nakonec viděli, kdybychom se neznali jenom přes internet. Nejsou tady? Takže pokračujeme. Třetí místo v páté kategorii obdržel František Martínek, Gymnázium Jateční, Ústí nad Labem, takže nějaký jeho kamarád, spolužák. Takže tam jsme domluveni, že zašleme ceny i diplomy. Dostali jsme se do šesté kategorie. Tam tato kategorie byla velice málo obsazena, takže předseda poroty rozhodl, že tam bude jenom třetí místo, a to bylo uděleno Kamile Podivínové, Základní umělecká škola Havlíčkova z Pardubic. A další čestné uznání v této kategorii, poslední, ten nejstarší, pro studenty do 26 let, obdržela Hana Jančíková, Vyšší odborná škola sociální v Ostravě. A tam mě poslala včera mail, že je bohužel na Slovensku, že si potom dodatečně pro cenu přijde. Takže mě nezbývá než poděkovat všem rodičům, pedagogům a hlavně mladým umělcům a těšit se, že příští rok se tu sejdeme v hojném počtu zase. Děkuji jim za návštěvu Příbora a dám slovo našim dalším tanečníkům. Je to folklorní soubor Holubek z Ostravy.